Velkolepé představení se odehrálo na druhém nádvoří Poděbradského zámku ve středu 23. dubna. Za zvuku fanfár přijel i král Jiří s družinou, aby s dalšími vzácnými hosty z řad starostů, zástupců Středočeského kraje a Univerzity Karlovy, byl svědkem slavnostního otevření nově zrekonstruovaného památníku krále Jiřího z Poděbrad. V úvodu byli přivítáni vzácní hosté nejenom z Českého, Moravského a Slezského kraje, ale také z Polska a Německa. Jednalo se o 20 měst spojených s životem krále Jiřího z Poděbrad. Vlajka každého z těchto měst byla dekorována pamětní stuhou. V bohatém programu došlo i na hudební vystoupení. A rytířské souboje, hry a dovednosti. Je mi velkým potěšením poděkovat vám všem za to, že jste přišli, abyste připomněli 594. výročí mého narození a oslavili spolu se mnou můj největší a nejkrásnější dárek. Děkuji chrabrému rytíři Mojmírovi za to, že dnes bude možné otevřít nový památník mé osobě věnovaný. Po těchto slovech už nic nebránilo slavnostnímu přestřižení pásky. Toho se ujal starosta Ladislav Langr, náměstek hejtmana Petera, středočeský radní pro kulturu a prorektor Univerzity Karlovy. Rekonstrukce památníku byla zahájena 21. března tohoto roku. Investici 3 miliony korun poskytl Středočeský kraj. Rekonstrukce tohoto prostoru se týkala hlavně elektroinstalace, která zde již byla téměř historická. Samozřejmě se opravily veškeré omítky, malby a co je důležité, došlo i na restaurování gotických nástěnných maleb, které zde tvoří jednu z takových dominant. V památníku se nachází 250 sbírkových předmětů z Poděbradska, sádrový model jezdecké sochy krále Jiřího a dva štítonoši. Do rekonstruovaných prostor jsme nainstalovali novou expozici. Dříve tady byla expozice věnovaná Jiřímu z Poděbrad, ale byla spíše zaměřená na jeho mírové snahy. Tentokrát jsme expozici rozšířili a představujeme tady středověké dějiny Poděbradska. Takže se návštěvník dozví, jak se žilo na středověké vesnici tady na Poděbradsku, ale i v městečku. A samozřejmě představíme i život šlechty. Rekonstrukce památníku je rozdělena do dvou etap. Druhá část, která se ještě opravuje, je rodná síň krále Jiřího, kde bude vystavena expozice sochaře Bohuslava Šnircha, autora jezdecké sochy krále Jiřího z Poděbrad. Tato část bude veřejnosti zpřístupněna na přelomu května a června roku 2014.